10 let uteklo v skutku jako voda. Honza se naučil, co se nejlíp prodá. Já zase nacvičil 1000 nových hitů. Vystřídal několik žen, několik bytů. Honza přišel o hlas, já zas o úspory. Řešili jsme mnohdy žabomyští spory. Vyčítali jsme si často to a ono. Jenže on bez mě, to už není on. No a já bez něj bych taky nebyl nic. A proto chci dneska vyznat z plných plic velkou lásku k firmě, která za mnou stojí. Firmě, která už se s málem nespokojí. Firmě, kterou Honza s Bětkou vystavěli, tak aby z té firmy všichni radost měli. Živý jukebox totiž radost rozdává. Tam, kde hraje jukebox, tam je zábava. A když unaví se už kapely všecky, nastoupí do služby DJ Mikulecký. Aby publikum zas přived do varu, k tomu přifukuje Martin Zilvaru. Potom přijde ráno, hudebníci chrní, jenže Roušarovo písíčko už vrní. Tabulky a grafy, mobil na uchu, díky němu nejsme nikdy na suchu. Takže nám chci popřát i do dalších let, abychom svou hudbou mohli krášlit svět, aby živý jukebox pořád plnil přání, aby pro nás všechny bylo hodně hraní, abychom se měli všichni v branži rádi, zkrátka ať v jukeboxu všechno vždycky ladí.